kapitole instruktážního DVD se budeme věnovat přední noze a práci boků. Podíváme se na oba pálkaře, jakým způsobem pracuje přední noha a podíváme se, jak potom následují boky. Pustíme si oba pálkaře v synchronním zpomaleném videu. Vidíme, že oba pálkaři dominantně používají dopřední pohyb. Oba pálkaři tráví minimální čas negativním pohybem a oba pálkaři vlastně po tvrdém došlapu propínají přední nohu. Propínají přední nohu. Vidíme. Zde. Zde. Takže to je vlastně extrémně důležité pro další navázání těch pohybů, protože ta přední noha, to berte, že to je jako analogie cestujícího na zadním sedadle vozu, který narazí do pevné betonové zdi. Ten cestující, který není připoután, okamžitě vyletí dopředu. Ten cestující v rámci pálení jsou boky. Jsou boky a následně ruce. Pokud to auto narazí do něčeho měkkého, jo, což by bylo vlastně jako pokrčené, neproklé přední koleno, tak nám nastane to, že ty boky musíme tlačit a už nemají takovou energii, i ten švih bude celkově pomalejší. Takže vlastně bez toho dominantně zablokovaného předního kolena, se i pálkařům bude velice těžko dotáčet boky, takže opravdu je to klíčová věc. Přední koleno vidíme proplé a teď se podíváme na boky obou pálkařů. Takže znovu si je posuneme do kontaktu. Vidíme, že ty boky jdou téměř současně s rukama, ale pro tréninkový proces je potřeba hráčům pořád opakovat. Dej tam ty boky, nemysli na ruce. Dej tam ty boky, nemysli na ruce. Ale pravda je taková, že ten pohyb je téměř stejný. Téměř stejný, ale pro tréninkový proces je opravdu je potřeba tam snažit se vrazit ty boky, protože ty ruce jsou k tomu tělu připojené, takže oni určitě budou ten švih následovat. Kvalitní zablokování té přední nohy a následně použití plného rozsahu boků nám potom následně bude generovat ten správný typ švihu, tu správnou dráhu pálky, bude nám generovat ten správný poměr síly mezi tou spodní částí těla a tou horní, protože primárně nechceme švihat příliš silově rukama, protože uvolněné ruce najdou míč.